dalšího dílu. Dneska tady máme zase Minecraft. Před chvilkou jsem to hrál, zabila mě vyčka. Dobrý, mám. Měl bych mít všechno, ale já se budu stěhovat. Já se budu tady ty věci, ty si nějaký věci, které nepotřebuju, tak ty tady nechám. Potřebuju tohle budu postavit, tu mám, tohle budu potřebovat. Bílou vlnu to ne. Tady ty stringy, ty budu potřebovat, ty hlavně, jo. Takže tohle budu, ne, tohle tady nechám. Budu stěhovat. Tohle budu potřebovat. Tohle si vemu. To asi všechno, co si budu brát. Ale kde mám krump? Kde nemám krumpáč? Maria. Vyrobit nový krumpáč. Teď se jedin k němu můžu udělat. A teď 14 ironů, to je dobrý. Jo, to uhlí budu potřebovat taky. Takže to jsou všechno věci, co tady nechávám, jo? Takže kámen, ten si vemu. Houbičky, ty si taky vemu. Je snad všechno, co si beru, no. Tohle si ještě vemu, tohle dřevo. To prčic. No, tady to už nechám, to je všechno dřevo, co budu potřebovat. Je smůla, že musím odejít tady odsaď. Tak ahoj domečku. Jo, ty schody, ty si vemu. Taky, ty si beru taky domů. Ty schody. Všechny věci tady odtud mám. Já budu potřebovat takhle ty schody, ty schody tady. Jo, sídy ty budu hodně potřebovat tady. Sídy. To asi všechno, co budu potřebovat. No tady se ještě, jo, tady mushroomy, jo. Nevím. Tady mám mushrooms. A to je všechno. Jo, a těch 10 listů, to si vemu. Tady si to stojí, tady nějaký, tady se ještě něco můžu natěžit, že tady 20 třeba natěžím nějaký ty listy. Ty odsaď. Tady si vemu taky sídy. Jezdí o já mám všechno listí. Skoro všechno. A to je škoda, že se tady odsaď musím stěhovat, protože... Je to místo tak prokletý těma monstrama, ale... Jako, moc líbilo se mi tady, jako tady na tom místě, protože... Tady jsem se rovnou spawnul. Protože se na to často videjko, ale... Bylo smůla, prostě. To bylo smůla. Smůla přijít takový pěkný baráček. A tady to všechno jsem dělal bez cheatu, jo, jinak abyste viděli. To jsem všechno dělal sám, bez cheatu, prostě. A survival jsem měl a těžil jsem. No, už nemám. No. Jdeme se stěhovat, no. Tak jo. Rozumíte se tady s tím
naposledy starý s tým baráčkem, starým, a teraz bohem, no. Ty torčky, ty si taky vám. Ale já zase přespím, no. Ty vole, mám zase plný inventár. Já se tady musím vyspat ještě naposledy, se tady vyspíme. Takhle pěkně pod domečkem. A bude se mi stýskat. No jo. A to jenom barák. Ne, to je jenom barák, já se budu ještě mohlo. A sorry, to spadlo. Jau? Ježiš, ty vole. No, jdem se stěhovat tam do toho sněžního biomu, no. No jo. Takhle, když jste se koukali pěkně z dálky, jak to bylo velký, jak se musím stěhovat do toho sněžního biomu. Smůla. No snad se mi tady v tom sněžném biomu bude líbit víc. Nebo pokud tady bude nějaká vesnice poblíž, tak se přestěhujem do vesnice, no. Já se ho nic dělat, no. Přestěhujem do vesnice, no. To je poslední moje maso. Ještě jablíčko, to je všechno. No a tady meče, tak. Ale mám se vydat tam tím směrem, no. Ale možná, že tady prozatím tady bude to výprava. Bude to dlouhá výprava. No. Je to výprava dlouhá, no. Tak příště se vám ozvu, možná zítra večer se vám zase ozvu. A trošku už dřív by se vám mohlo ozvat, ne jako teď třeba. Tak, že bych natočil, tady ten zbytek tady ty výpravy. Hele, pořád tady velký sněžný bojem, no. Tak asi prozatím tady v tom sněžným bojemu skončíme. A možná, že pak se vám ozvu, že se vám pak ozvu teda. Až budu točit zase, tak se vám ozvu, ale tady ten díl bude trošku jako bude desetiminutový. A tam ten díl, pokud začnu dřív, tak ten bude delší než hodinu. Protože to bude velká výprava. No. Musíme to ještě vydržet, no. Velká výprava, no. Tak pro dnešní díl by to bylo dneska vše, zatím čau.